Minulý týden se konalo mistrovství světa juniorů v plavání na otevřené vodě. Závodu se účastnila také naše plavkyně Lucie Netrefová. Lucka se představila ve dvou disciplínách. V pátek se postavila na start závodu dlouhého 7,5 km, kde v konkurenci plavkyní ročníku 2007 a 2008 doplavala na parádním 14. místě se ztrátou 1 minuta a 43 vteřin na vítězku. O den později startovala v nové disciplíně na 3 km knockout. Lucka doplavala v prvním úseku 1500 metrů na 15. místě. Od postupu do druhého kola jí dělili 4 vteřiny. Ludce gratulujeme k parádním výkonům. Porovnání se světovou konkurencí dopadlo nad očekávání. Lucka zúročila tvrdou práci a poctivý přístup v trénincích. Děkujeme za skvělou reprezentaci a gratulujeme k předvedeným výkonům. Ať jsou lučiny výkony motivací pro další plavce.